Zachovejte paniku. Takže dobrý den. Přátelé, nervozita je úplně normální a přirozená před veřejným vystoupením. Nicméně není dobrý, když nás prostě ovládá. Stejně jako náš ex. A co se děje v našem těle, když nás nervozita pohltí? V našem limbickém systému je takzvaná amygdala, která hraje klíčovou roli při zpracování emocí, zejména pak strachu a úzkosti. Amygdalu si představte jako takovou černou vdovu. Je malá, nenápadná, ale když se pustí do akce, tak nás úplně paralyzuje. Tahle amygdala je citlivá na vnější podměty, který interpretuje jako hrozbu. Ale reálně se často o hrozbu vůbec nejedná. A to je přesně veřejné vystoupení. A co dál? Amygdala vyšle signál dalším částem mozku a zařve panika, nebezpečí, uteč. Naše nadledvinky se začnou stimulovat a produkovat hormony, kterými jsou kortizol a adrenalin. No a tyhle hormony jsou zodpovědní za to, že dokážeme rychle reagovat a buď to se bránit, nebo prostě utíct. A my se pak začínáme parádně potit, dejcháme jak stará škodovka, srdce nám buší v tempu techna a hlasivky prostě nefungujou. Dobrá zpráva ale je, že se nás amygdala ve skutečnosti snaží chránit. A ještě lepší zpráva je, že se jedná o fyziologický proces, takže my jsme schopni pracovat s ním. Jakým způsobem? To se dozvíte v dalším reelu a dílu. Tak asi tak.